Nazdar kluci, tak co natočíme tenhle měsíc? Mně třeba napadlo, že jsme mohli udělat nějaký další Charizard. Jo, vy nechcete Charizard, aha, ok. Dobře, tak jinak, co kdyby jsme otevřeli... No, tam jsou taky Charizardi. Jo, to nechcete. Tak, já už to mám. Pojďme otevřít Darkness Ablaze. Ha? Jo, dámy a pánové, vítejte zpátky u nás na našem The Most Legendary kanále Nighty's Kiddo. Charizard Huntu není nikdy dost a Darkness Ablaze Charizard Hunt jsme tu ještě neměli. A vzhledem k tomu, že mám ve vitríně Shining Fates Charizarda, tak ten Darkness Ablaze VMAXový Charizard by se fakt hodil. No a proto, když jsem mluvil s klukama z našeho shopu Gengar.cz, tak říkám, kluci, prosím, dejte mi ještě jednu šanci, já toho Charizarda vytáhnu. No a kluci mi poslali Half Booster Box Darkness Ablaze, to znamená, máme tady poloviční booster box tady toho setu, který za mě není úplně silný, ale ten VMAXový Charizard je... A hlavně, to je první VMAXový Charizard, který se kdy objevil v TCG. Takže my se ho dneska pokusíme vytáhnout. Každopádně, pokud i vy chcete zkusit svoje štěstí a vytáhnout nějakýho Charizarda, tak odkaz na náš e-shop Gengar.cz máte dole v popisku videa a když už tam budete, tak vás velmi prosím, klikněte odběr, protože mi to hodně pomůže a už se pomaličku blížíme k těm 10 000 a pořád se nic neděje, pořád to tam není, takže klikněte dole odběr, like a video okomentujte. Velmi si toho budu vážit, no a já dámy a pánové, už sahám vedle sebe pro náš The Most Legendary Boom Nuž Ta-ta-ta Nasir. Wow, měl bych udělat nějaký merch. No a jdeme se podívat na tenhle Half Booster Box Darkness Ablaze. Tady ty Half Booster Boxy nejsou vůbec špatná věc. Pro ty, co buď nechcou otvírat celý Booster Box, nebo pro ty, co nemají ve vitrině tolik místa a chcou si něco pěkného vystavit, tak tady tyhle Half Booster Boxy jsou za mě super. Zároveň nejsou tak drahý, jak klasický Booster Boxy, chápete, protože logicky tam polovina boosteru. Takže my se jdeme podívat na tuhle krásnou hromádku boostříků setu Darkness Ablaze, aby jsme si trošku zavzpomínali na éru Sword and Shield předtím, než Pokémon Company releasne Pokémon 151, the best of the best, nejočekávanější set roku, tak si dáme dneska takovou rozehřívačku na toho Charizarda z Pokémon 151 a vytáhneme si Darkness Ablaze Charizarda, teda doufám. Fingers crossed. Tak, saháme pro první booster setu Darkness Ablaze a jdeme se pokusit vytáhnout toho VMAXovýho Charizarda. Jak už jsem zmiňoval ze startu, tak set Darkness Ablaze z mýho pohledu je takový jako nešťastný set. Je takový nešťastný set, protože v tomhle setu v podstatě jako není nic, nebo ne v podstatě, není tam nic zajímavého. Jakože reálně tam není nic zajímavého. My teda začínáme ohnivou energií, takže doufám, že se vytáhneme toho Charizarda, protože to je to úplně nejlepší, co z tohohle setu můžete vytáhnout. Zbytek jako nestojí za moc, jo. Ale ten VMAXový Charizard i vzhledem k tomu, že to byl vlastně jako první VMAXový Charizard, který se objevil v Pokémon TCG, pokud se nepletu, tak myslím si, že tenhle set je jako minimálně kvůli tomuhle VMAXovýmu Charizardovi zajímavý. A mě ve vitrině pořád chybí, mám tam Charizarda VMAXovýho Shiny z Shining Fates, mám tam samozřejmě hnedka vedle Champion's Path, ze kterého padá samozřejmě ten krásný Rainbow Charizard, no a tady máme klasickýho VMAXovýho a já doufám, že se nám to dneska podaří, že si dneska trošku mimochodem tohle Dactrio, hodně hezký art za mě, dámy a pánové. Že si trošku spravíme chuť, protože poslední dobou ty puly jsou takový jako neúplně šťastný. Jakože není to úplně vončo, dámy a pánové. Jak vidíte, tak zatím ani tenhle Half Booster Box nepřináší žádnou významnou změnu. Ale jak říkám, je to taková předehřívačka. Je to takový set, který vás jako navnadí, který vás jako připraví, který vás dostane do toho správného můdu, protože už velmi brzy, dámy a pánové, ale jakože velmi brzy, vychází novej, nejočekávanější set tohoto roku, Pokémon 151, a my si samozřejmě budeme otevírat úplně všechno, budeme kompletovat celý set, takže tam si toho Charizarda už ale 100% vytáhneme, takže dneska je to spíš taková zkouška, taková testovačka. A zatím musím říct, že čtvrtý booster teda bang, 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 velký provar. Jako musím říct, že mě
fakt baví otevírat a boostery z edic Sword and Shield, protože Sword and Shield je prostě éra, která mě navrátila zpátky k Pokémonům. Já myslím si, že úplně první jsem otevíral zrovna Shining Fates. Tak je to takový příjemně nostalgický, je to takový jako fajn, jo. Samozřejmě Scarlet and Violet jako není úplně špatná éra, zatím je teda spíš, Suicune, zatím je teda spíš slabší, ale 151 to spraví. Každopádně Sword and Shield za mě byla podstatně silnější, takže jsem velmi rád, že si můžu tady ty svoje začátky připomenout, protože, dámy a pánové, pro ty z vás, co to třeba neví, tak se blíží naše 2leté výročí, dámy a pánové. Myslím si, že 10. října, to budou 2 roky, co jsem vydal první video na kanál 90skido, takže máme 2leté výročí. No a samozřejmě, vzhledem k tomu, že je to 2leté výročí, tak bych chtěl 2leté výročí oslavit tím, čím jsme začali, a to ETBčkem Celebrations. Máme tady Sinistý, blablabla. Takže si dost možná brzy otevřeme Butterfree VMAX Rainbow. Let's go, dámy a pánové, no tak tohle je sud. Když jsem říkal, že v tomhle setu je jenom Charizard, tak jsem úplně zapomněl na Butterfree, protože já vždycky vidím Butterfree, jak si vzpomenu tu scénu, jak opouštěl Ash Butterfree a prostě chce se mi z toho plakat. Takže VMAXová Butterfree v Rainbow variantě je nice. A když se podíváte, tak se úplně krásně blíští třpítí. Nice! Jdu jí honem zaslívovat, tohle mi udělalo jakože reálně fakt radost. Butterfree mám mega rád, ale vždycky jsem strašně smutný. To mi teďka připomíná, že jsem někde viděl video, já teda už teďka ty nový Pokémon série jako seriálu nesleduju, takže fakt nevím, ale zdá se mi, že jsem někde viděl video, že v těch nových dílech, nebo v jedných z těch posledních dílů, se Ash znovu setkal s Butterfree, což mě teďka bude vrtat hlavou a musím si to zjistit, ale podle mě v některém z posledních dílů se skutečně znovu setkali a muselo to být teda krásný setkání a já se na to musím asi podívat, protože jsem to možná i já mám hroznou paměť. Já mám reálně fakt hroznou paměť. Možná jsem to i sdílel na našem Instagramu 90skido. Vy z vás, co nasledujete Instagram 90skido, dole v popisku. Dejte mi odběr. Tak, jdeme dál. Máme tady Chinotic, Ursaring, Rose Tower, Rookie D, Torchic, Trapinch, Jigglypuff, Ducklet, Mishmamchu. No ale nedořekl jsem vám to 2leté výročí. Schválně, napište mi do komentářů, jestli je tady někdo, kdo pamatuje, ale úplně první video, který teďka už je skrytý, já už jsem ho dal a daleko skrytý, už asi před rokem a půl možná. Takže napište mi, kdo z vás si to pamatuje. To je taková výzva pro vás. Kdo z vás si pamatuje úplně první video na tomhle kanále, byl to samozřejmě opening, a ne, nebylo to Celebrations, Celebrations přišlo hned po tomhle videjku. A zajímá mě, jestli tady mám ještě někoho, kdo tady tohle videjko pamatuje. Tak, jdeme na to, dámy a pánové. Máme tady Lightning Energy, Vanillish, Poltegeist, Solrak, Ducklet, Mareep, Paras, Gotita, Skarmory, Simisear a Golark. Ale samozřejmě první videjko, který teďka na kanále uvidíte, to úplně nejstarší videjko, tak je ETBčko Celebrations, který tohle oficiálně odpálilo, který tenhle kanál oficiálně nastartovalo, takže se zkusím domluvit s klukama, že bychom dali jedno ETBčko na opening, protože i výročí, i 2leté výročí a Celebrations je skvělý set, dámy a pánové. Máme tady Big Parasol, ten mě vždycky pobaví, Pierce, Vanillish, Diglett, Squovet, Shelmet, Pampur, Teddy Ursa, Snubbull, dámy a pánové, a Cobra. No, jako zatím, kromě Butterfree VMAXové Rainbow, která je sweet, která mě hodně potěšila, ještě promyslím, jestli si tady tuhle VMAXovou Butterfree nechám ve své sbírce, protože mi úplně do setu nebo do mé sbírky jako nezapadá, vzhledem k tomu, že neskládám master set a sbírám jenom konkrétní karty z konkrétních setů, většinou to jsou ty nejlepší cheese karty, tak úplně nevím, jestli mě zapadne. Kdyby náhodou mě neseděla do mé sbírky, tak mrkněte k nám na Discord do sekce prodej výměna. Možná ji tam najdete, dámy a pánové. Máme tady Old PC a Volcaron. Jinak bych rád poznamenal, že teďka odjíždím pracovně do Chorvatska asi zhruba na týden a jakmile se vrátím, tak mám v hlavě ale, že takový plán, že si z toho všichni sednete na zadek. Mám v hlavě spoustu kontentu, který chci udělat a chci toto teďka začít jako hodně šlapat. Nechci říct, že jsem na to teďka kašlal, ale nebylo na to tolik času, neměl jsem tolik prostoru být kreativní, protože toho bylo fakt hodně, takže jakmile se vrátím a z Chorvatska, tak se do toho hnedka pustím, že se máte hodně na co těšit, dámy a pánové. Chci hodně šlápnout i do Hero Hero, takže vy, co nejste členy Hero Hero, tak odkaz máte samozřejmě dole. Bude tam exkluzivní content, věci, které na YouTube nikdy nepůjdou a prostě je to
nejlepší místo pro milovníky Pokémonu společně s naším e-shopem Gengar.cz. A máme tady Tyranitara, který je hodně nice, ale toho nehledáme. No jako boosterů nám tady solidně ubývá a zatím jediný hit je jako Butterfree. A já jsem říkal, že ten asi jako stojí za prd. Ale třeba je to proto, že na nás tady skutečně vzadu někde čeká ten šílený Charizard ohnivej ďábel, který nám teda už ale sakra dlouho nepadl a máme tady ohnivou energii. Fingers crossed, dámy a pánové. Pupitor. Máme tady Trainera. Fletchinder. Morlul. Wishwashy. Máme tady Kafanta. Deina. Panseera. Panseije. A něco tady máme, dámy a pánové. Něco tady máme. Já si myslím, že to bude nějaký full art, protože... Nebo že by to byl ten Charizard? Ten to podle mě nebude, nevím, teď jsem opravdu napjatej, teď nevím, co mám dělat, dámy a pánové, nechci se úplně hnedka vyspoilovat a máme tady Butterfree V full art, dámy a pánové. No tak tohle je nice, tohle je nějaký jako half booster box Butterfree edition. Máme tady podruhé dneska Butterfree, tentokrát klasickou V-čkovou full artovou verzi, nice. Ale jako nebudu lhát, čekal jsem tam toho Charizarda, no jako Butterfree je nice, jakože v pohodě, jakože myslím si, že Pokémon God nás teďka vyslyšel a řekl si, nechci si doma rád Butterfree, tady máš ještě jeden full art, kamaráde, ale my chceme Charizarda Vmaxovýho, jdeme na to, dámy a pánové. Solrock, Relicant, Yellhorn, Fletching, Wimpod, Grimer, Klink, Ducklet, Hypotas a Greedent. To není dobrý, dámy a pánové, to není dobrý. Ale je fakt, že jako vytáhnout třeba Shiny Vmaxového Charizarda s Shining Fates nám jako zabralo jakože desítky, možná stovky boostrů. Otevřeli jsme XXY boostrů. Já ve svém soukromém životě jsem otevřel mimo kameru hromady boostrů Shining Fates a padnul mi až úplně jakože... jako za hodně dlouho, takže jakoby divil bych se, kdyby tady ten Vmaxový Charizard byl, ale samozřejmě by to bylo jakože the most epic a myslím si, že už bychom si ho skutečně zasloužili, protože už dlouho se nám nepodařilo i když ne, my jsme vlastně vytáhli Charizarda, když jsme otevírali ten vintage Mewtwo's Mew boxík, ten japonský boxík, tak tam jsme, OK, beru zpátky, tam jsme vytáhli Charizarda s Breaksnem za 200 euro, takže zhruba za nějakých jako 5000, takže dobrý, beru zpátky, nějaký Charizard byl, ale já chci tady toho Vmaxového Charizarda, už dlouho ho chci, dámy a pánové, jdeme na to, máme tady Dartrixe, Dedini, máme tady Birdkeepera, Wishwashy, Cuffant, Sinistee, Phoebus, Passimian, Paras, dámy a pánové, a Klink, Klank. Tak, poslední čtyři boostery half booster boxu Darkness a Blaze. Třeba bych se nezlobil, kdyby jsme vytáhli Charizard na Last Pack Magic. Poslední dobou máme na Last Pack Magic jako relativní štěstí, takže si myslím, že bychom mohli mít i dneska. Fingers crossed, máme tady Dark Energy, Vibrava, Gotorita, Trainer, Mr. Mime, Grimer, Klink, Skiddy, Pansage, Gotorita a Darkrai Holo. Přece nebudou Butterfree to jediný, co dneska vytáhneme, to přece ani nejde. To přece nejde, dámy a pánové, sice jako OK. Vmaxová Butterfree Rainbow, nice. Včková fullartová Butterfree, nice. Máme tady Grass Energii, dámy a pánové. Trainer, Struggle Gloves, Clank, hej, tady těch Clanků, Klinklenků a Clanků jsme dneska vytáhli třeba 50 už. Larvesta, Morlul, máme tady Toxla, Skiddy, Rowletta, Vibravu a Wigglytuff. Tak, zůstaly nám tady dva boostery a jeden booster s Charizardem, ten si necháme samozřejmě, of course, ten si necháme úplně nakonec. Protože Charizard boostery jsou pro nás magickou věcí, protože už se nám jednou podařilo z Charizard boosteru vytáhnout ohnivou energii a Shiny Vmaxového Charizarda. Tak jo, jdeme na to. Předposlední booster. Máme tady energii Relicanta, Zwilliuse, Goleta, Phoebuse, Purloina, Hippopotase, Sentreta, Dedini a poslední je Arctovish. OK, dámy a pánové, vkládám veškeré své naděje do tohodle posledního boostru s artem Charizarda. Pokud jsou Pokémoní bozy při nás, tak nám dopřejí a do tohodle Darkness a Blaze boostříku právě teďka posílají veškerou svou energii, aby tam byl ten Charizard Vmaxovej. Protože jestli nebude,
tak nebude. A nebudu mít Charizarda ve sbírce. Nebo aspoň ne do příštího openingu Darkness of Blaze, protože nevěřím tomu, že tohle by byl poslední opening Darkness of Blaze. Určitě se k tomuhle setu někdy vrátíme, protože já jsem člověk, který prostě, když si dá něco do hlavy, tak to prostě splní. Dámy a pánové, jdeme na to, poslední booster. Fingers crossed, napište všichni fingers crossed do komentářů a jdeme na to, doufám, že teďka nám ten Charizard padne. Máme tady elektrickou energii, Simisage, máme tady trainera, dalšího trainera, Pampur, Spinarak, Bounsweet, Dunsperce, Electrike, Koperaya, dámy a pánové, a něco tady máme, ale je to Včko, myslím si, že to bude Včko. A je to Eternatus V. A tuhle kartu si naprosto přesně pamatuju, protože to byla jedna z prvních Vček, co jsem vytáhl. A není to Charizard. Je to vlastně jediný Včko, nebo jediná karta, kromě Butterfree, kterou jsme dneska vytáhli, zajímavá. Takže máme dvakrát Butterfree, jednou Eternatuse a Charizard zase nic. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám moc krát děkuju za pozornost. Nezapomeňte, že odkazy na všechny naše sociální sítě, Hero, Discord, Instagram, všechno máte dole, včetně odkazu na náš The Most Legendary e-shop Gengar.cz, kde všechno tohle najdete a najdete tam spoustu dalších věcí. A já se na vás budu těšit příště tady u nás na našem The Most Legendary kanále Night Peace Kiddo. Tak se mějte fajn.